ale pojďme se věnovat za mě zápasu dnešního dne, Brut proti Unity. Myslím si, že papírově je to nejvyrovnanější zápas, který tady máme. A Brut mají Unity co vracet za poslední sezónu. Stoprocentně hodně zajímavý souboj, že jo? Spousta týmů má co vracet Unity, to se musí nechat Unity trošku. Takhle okradli hromadu týmů. Ale chtěl bych v tom pokračovat a ty jsi říkal, že se je měl ve svých rankingzích hodně vysoko. 2-3 a nevím, kam tam dát Dynamo. Dynamo mám prostě v playoffs, ale nevím, na kterém místě. Entropic první a pak tady ta trojice týmů, takovej Jot Mincí, že Brutu věřím asi nejvíc. No a ti pak ukážu, co jsem vykuchtil já. Každopádně Brut. Tenhle moment, teda bez výhry, podle očekávání, podle mě i přesto, co jsi říkal, tak si myslím, že je to vlastně úplně irrelevantní. Že tu hru proti Entropiku můžeš odpustit úplně komukoliv. To je prostě tým, který spolu zůstal, který toho má spoustu spolu nahranýho, jsou to vítězové, je to nejlepší tým, co u nás máme a pokud ho chceš porážet, tak to bude chtít práci, bude to chtít ten progres a přijde to někdy ke konci splitu. Rozhodně bych to nečekal od sestavy, která udělala dvě změny takhle v prvním zápase. I přesto, že zůstává ten hodně sympatický core Addis Hero Peťo, tak ta dvojce Jungle Mid, která se vystřídala, tak je to velký zásah do týmu. Ale za mě hodně pozitivní. Mně se hodně líbí takhle návrat Silka. Líbí se mi návrat Zubače k nám do České ligy. Úplně jsem nesledoval jeho cestu zahraničí, takže nevím, jak moc vyspěl, ale ten potenciál my jsme viděli, že má vysoký. Takže já mám od Brutu extrémně vysoké očekávání obecně. Ono hrozně záleží asi i jak nahlížíme na ligu NLC, která podle mě už vlastně po několika těch změnách jejich momentálně znovu nejbohatší organizace včera dostala kick za to, že nevyplácela svoje hráče a ty top orgy, který tam vždycky přijdou s nějakým velkým projektem, tak do půl roku skončí. Tyjo. A NLC celkově, no, za mě už ta úroveň může být i nižší, než je u nás, Mastercard, Hitpoint Masters, nebo minimálně Entropic by celý NLC zdominovali a myslím si, že potom, co nám Glor ukazovali minulej split na MA Masters, tak že naše top dvojka by postupovala z téhle anglické ligy. Ale Zubáš tam měl několik skvělých carry výkonů a to je tak jako zhrnutí Zubáče za mě v Anglii. Jo, takže vlastně nic moc. Hrál dobře, ale nemyslím si, že ta úroveň ligy je vysoká. To stoprocentně ne, ale obecně se, že ho bavíme o týmu, který chce atakovat nějaký ty druhý, třetí místa v tenhle moment. Navíc můžeš pomýšlet možná až v průběhu splitu, pokud se ti ale podaří splnit tyhle první cíle. Vin se fotil v solárku, očividně. To mě takhle jako první trefilo do očí. Včerejší výkon velmi solidní. Já si myslím, že i v rámci jako one-on-one replacementu, který jsme dostali, že jo, CPM a Zavinda, tohle může být jako úplně ta největší změna a nejtěžší role, nebo minimálně jsem to tak já vnímal, myslel jsem si, že CPM jako to tank hráč, jakožto ten engage, jakožto ten, co to kolikrát pro Unity zachraňoval, bude klíčová ztráta. A že klidně z týmu, co byl top 3, tak se může stát tým, který nepostoupí do playoffs na základě jedné změny. Včera, ale teda proti DNA, to nevypadalo tak špatně. Ale Vint je ale z hlediska pohledu Unity a jejich hráčů obrovský upgrade, protože CPM, to jsem slyšel, nebyl úplně ochotný se adaptovat určitě pro svůj tým a vlastně si prosazoval svoje na úkor dalších čtyřech hráčů. Takže i v rámci tohohle tak Unity Vint sedí mnohem víc z toho, co takhle víme. A rychlá rotace, Varus Thalia jako odpověď proti Tristaně. Jo, máš prioritní pick pro Kněžu, máš prioritní pick pro Defloka, až jsi takhle spokojený. Caitlyn nás nezajímá. Caitlyn dále nebude existovat. Skarner je open mimochodem, kdybychom chtěli. Bard zase proti Jerkýmu, už takhle po druhé. Viego proti Zubáčovi. Hele, ono dokud Viego bude v metě, bude hodně silný, tak proti Zubáčovi je to mazba. Jo, 100%. To je ten jeden champion, který se takhle spojí se Zubáčem a nemusíš přemýšlet. Naopak potom si bojíš říkat, jo, co tam vlastně je dál za Viegem. O tolik lepší Viego pro Zubáče. Takhle je.
Talilia, zase Ivern, teda tentokrát pro Zuba. Máš prioritní midlane, máš tam tu Tristanu, což je něco, co jsem včera Brutu vyčítal, že ty jsi vlastně taky flexil. Udělal jsi z dobrý top lane matchup, Jinx se do Kamil, ale kompletně si pustil midlane, když si hrál ještě k tomu nejen k Sante do Tristany, ale Liu do kartáče. Jo, a ta hra pak byla hrozně nehratelná. Když jsme se bavili o Unity, o tom jejich ranu minulý split, který byl kouzelný, tak když se bavíme o Brut a jich kouzelných splitech, tak jeden z těch posledních, který takhle vstupuje do paměti, byl se Silkem a byl z velké části na jeho zádech. Yep. Takže za mě je to hráč, který takhle chce a má být klíčový pro tým Brut. A myslím si, že už i můžeme říct, že vlastně Brut francouzské duo taky úplně po té lidské stránce nesedlo. Byly tam nějaký ty miskomunikace, jiný názory na to, jak hru hrát. Takže vlastně ty tři změny, které tady máme, byli nejenom kvůli těm herním výkonům, ale kvůli tomu, že si úplně hráči nezapadli. A tohle by měly být ty lepší verze obou dvou týmů. Určitě zajímavý. Určitě jsem zvědav, jak se to bude dál vyvíjet. Měl se na Silku v návrat do ligy hrozně těším. Jako fakt hodně těším. Tohle je moje to, fantasy jungle mid duo. Pak tam mám Kněžu a Vinda. Marťák dneska asi moc nevydělal, takže já mám popravu svých čtyřech hráčů proti sobě. A pro hru Gloru dnes. Smarťák za Jerkyho asi, ne? Příště. Jerky byl hrozně drahý, jakože třeba o nějakých $20, myslím. To je asi pravda, možná se on zamyslel nad Gregou. Grega. Může být, že? Metroflox, místo Zubáče, kdy Zubáč je druhej nejdražší jungler, Metroflox možná nejlevnější. Ty rydy jsou takhle vždycky zajímavý ze začátku. Blitzcrank je hodně zajímavý tady. Má velký value. Do hromady těch piků, ne tolik do Tristany, tam máš ten buffer, tohle je jenom hover na Yumi, nemusíš úplně bát. Ale snad dává mnohem už víc. Ohrnuj nos jenom kdyby náhodou, nebo klidně jenom z toho obrázku. Skarnet byl ignorován, absolutně. Možná teď do topu? Mně by se jako obecně hodně líbil Skarner, samozřejmě chybí ti potom ten mák, ale toho stejně jen tak nevyčaruješ pro Kennen Odise. Byl hranej v rámci těch feedlessů. Taky jsem na něj trochu přemýšlel, kdybychom hledali jinýho AP topaře, než je Rumble. Jo. To prostě je to varianta takhle, ale to je dál, to je někde vzadu a když půjde pro Orna, takže Skarner úplně není gusto ani jednoho z týmu. To pro Vinda. On je hodně fajn i v rámci toho unstoppable proti další Jerkýmu. A Vind bude hrát teda Olafa, to je hodně zajímavý, že se Vind rozhodl jít touhle cestou, celkově je to pro Unity úplně jiný styl, než na který byli zvyklí. CPM si to teda diktoval, jak říkáš, podle té své tanky role. A Vind včera Twisted Fate, dneska Olaf, bát se toho nebude. A to je to, co jsem zmiňoval, to jsou dvě hrozby, double Marksen kompozice doplněná o Iverna a dva tanky proti kompozici, která těch hrozeb má prostě pět. A i když Jerky nikoho nevypne, tak jakmile chytáš Rocket Grab, tak máš kill, pokud to bude Ivern, Jhin nebo Tristana, která nemá W. Právě. Je to poměrně těžký, protože máš zaprvé proti sobě Orna, který to může takhle zrušit unstoppablem. Máš tam Alistara, který ho většinou hookovat nechceš, protože může popnout svůj unbreakable, hledat engage. A potom tam bude hrát i roli to křoví, který kolikrát u Iverna může hodně stížit tu práci. A obecně, jestli tým Brut budou napřed, budou hrozně nepříjemný, bude se to hrát hodně těžko, zase na druhou stranu, jakmile Brut spadnou behind, pokud spadnou behind, tak je to za mě skoro až unplayable, proti tomu všemu, co Unity mají, protože tě rozebíhá Olaf, tvoje veškerý poskození stopuje Zinzal, Deflok tě bude vypínat, Kněža nebude mít úplně potíže, takže za mě opravdu ta Illigan bude extra důležitá. Ty máš za mě silnější 3v3, protože ten Zhao je prostě brutální, Varus to stejný a když tam najdeš nějaký dobrý Rocket Grab, vyhráváš, máš silnější jungle mid duo, alespoň do toho začátku, kdy Thalia z Zhao to může rozjet a měl bys mít vyhrávající, pušující top lane. Na botu v té 2v2 v izolaci by to za mě měl mít Hero a Peťo, protože Blitz toho tolik nenabídne, ale když se připojí Přibyl a hlavně Deflok, který má Weaver's Wall, tak ta hra může být jako neskutečná rychlovka ze strany Unity a měla by být, tím se na Brutu bude to trošku učilovat, vyscalovat, získat ornamenty, získat pro Zubáče. Hodně enchantry itemů, oba marksmeny si dostat potom na nějaký tři, ideálně klidně i čtyři itemy a tu chvíli zase
to může být nehratelný z druhé strany pro Unity. Mm-hmm. Ale bavíme se tady klidně o nějaké 28. minutě. V té době Unity můžou vysnoubolit extrémně rychle. Mm-hmm. Ten začátek je důležitý na to držení i na ten snowballing. Jak říkáš, a pro mě hodně zajímavý zápas, moje očekávání před začátkem splitu. V tomhle zápasu byly nakloněný na straně týmu Brut, opravdu se mě tím složením hodně líbí. Myslím si, že ta soupiska má velký potenciál a jestli to klukům bude sedět dohromady, tak jsem nakloněn tomu, že by měli uhrát playoffs, ale Unity, ty chtějí zopakovat, minimálně zopakovat svůj výkon z minulého splitu. Nebudu ale úspěšní na tomhle invadu, tady je Varda. Unity spatří, vezmou si ty peníze, stáhnou se, anebo půjdou dál. Nakonec budou trošku fejkovat svý soupeře, ale Brut tuší, že Unity mohli zůstat v jejich jungle, místo toho udělají svůj vlastní invade. Bač tady jenom čeká, uvidíme, jak se rozhodne jít dál. Samozřejmě Everett má vždycky možnost toho invadu rychlýho, kdy jenom použiješ pasivku, smajtneš, máš ten camp a svůj soupeř s ní nemůže úplně nic udělat. No, vize položená teda 3 vardy rovnou. To je strany týmu Brut. Někde je i čtvrtá, jo, ta byla vyčištěna sweeprem od Jerkyho. Potom 2 vardy na nepřátelský Redko i Raptory, takže to info, kde přibyl, bude začínat. Budou mít Brut kompletní. Mm-hmm. To je huge. Unity jediný info, který mají, tak je na enemy red buffu. Tahle varda zůstane, ne, že by byla úplně nějak vysoká hodnota, tahle informace, protože přibyl předtím clearoval tu Raptoru a to by samo označilo ten start týmu Unity, nebo spíše jejich junglera. Na botlane hodně zajímavý souboj. Peťo, Jerky, to jsou i dva supporti, kteří vyletěli u nás extrémně rychle. Během jednoho splitu. Během jednoho splitu. První lize. Možná teď ti dva největší talenti, pokud už Smarťáka bereme jako hotovýho hráče, což bereme. Tak tohle by měla být ta dvojce nejvíce talentovaných. Tam je to hodně zajímavý v rámci těch největších talentů. Protože samozřejmě záleží, co hodnotíme, jestli celkový věk nebo odehrané splity v nejvyšší lize. Dopádně Jerky a Peťo opravdu ty představení měli fantastický, oba se uchytili a jsou považovány takhle za ty kvalitní supporty. Já to většinou hodnotím podle počtu odehraných killů, protože já jsem včera řekl, že... Počtu odehraných killů? Splitu. Zubáč teď bude zkoušet odehrát první kill pro svůj tým, Kněža dostává crowd control, je tam otočka, ale směrem do Zubáče, jeden autoatak! Nakonec Ignite od Jerkyho, kdo dělá tuhle 2v3 kill pro Jina. Je samozřejmě mnohem atraktivnější než kill pro Blitzcranka, ale Unity teda z toho ještě dokázali nějaký prachy vydělat. Mm-hmm. To je hodně fajn, na to, že to vypadalo jako jednoduchý kill, tak nakonec Unity získávají něco na zpátek a ten problém samozřejmě byl v tom, že Zubáč měl level 2, teďka na topu Vin teda úplně nevyhrává tuhle situaci. A to je nepříjemný, protože Ady se drží, má stejně farmy, řekněme, má mnohem víc životu. Vin má potku navíc, jednu, a půjde teda rychlej reset. OK. Tak je jedna z těch vary. Jo, ale Adis může zůstat, nevím, jak úplně nastavená ta vlna, ale možná je ten moment docela příjemná pro Adis. Adis navíc bude mít teleport, bude potom moct s tímhle hrát Zubač. Jasněrem na mid, Deflok nemusí flashnout, ale dostane pořádnou bídu. To mohl být kill, ale Deflok možná s trochu štěstíčkem, jenom ten root od Zubáče líznul po pěšince, ale ne úplně tak, aby byl Zubáč přitažen, pak by Deflok musel pálit minimálně svůj summoner. Já by to stačilo i na kill, ale takhle se Deflok jenom za použití teleportu dostane zpátky na svoji linku. Kněža, nákup na Kal. Toho jednoho asistu tam úplně ty nenajdeš. A hra vyrovnaná, 1-1. Vince nám vrací na top lane s nákupem. Ale Adisa je úplně mrzet nemusí, protože on si ten nákup udělá na lince. To je právě ono, že jo. To je síla Orna a Orn. Zatím a jako v rukou Adise toho využívá naplno. Minimálně půl level advantage pro Adise. Kdy tam může být Call of the Forge God, nebude tam třeba Ragnarok. Kdy by Vin zase padl na málo životů. A je to o tom přežívání, že jo. Tady bude Zubáč.
Tady bude zubáč. Peťo vyskakuje dopředu, unity to zase budou muset otáčet, ale ta vlna je obrovská. Zubáč se asi bude muset rozmyslet, jestli znovu půjde na botlane. Unity tentokrát v té 3v2 berou kill a ani neumírají. Jo, ten rozdíl je hodně velký, jak Kněža Jerky to takhle dohromady zvládají Windu. Extrémní vlna. Jsi musí jít pryč. Ajajajajaj. Tady je úplně brut, nedělají ty nejlepší rozhodnutí. Nedělají ty nejlepší pleje, Kněža Jerky oba s flashem, oba agresivně. Oba došli společnými silami pro ten kill. A Unity jsou díky tomu napřed jednu tisícovečku. Kněža vede o hodně, tam se opravdu spálilo, Jirovi docela dost, on samozřejmě má nějakou vlnu teďka u sebe. 10 CS v tuhle chvíli, možná to bude tak vlna a půl pro Kněžu, kterou takhle získává 400 goldů, 800 potom v součtu pro celou botlane, zbytek mapy vyrovnán, ale Windovi se podařilo. Tady se spálit flash, ten teď bude i portit zpátky na top lane a máš tam další reset na kladívko. Tím, že nebudeš mít chvíli svůj Ragnarok, zatímco Aris může vyultit, ale tam by ta pozornost od zubáče stejně úplně přicházet neměla. Ivern a Ornn proti Olafovi, to nezní jako úplně jungle top dvojice, která vlastně Olafa pošle se jakkoliv ohrozí. To je právě ono, no. My budeme moc tlačit a zároveň být opatrnej. Silk těsně nabuffroval, ale nabuffroval. Na Rocket Jump dostal se pryč. No zrovna proti tomu Blitzovi to není tak těžký. Tohle není úplně ten face check. No, zubáč nemá flash, tady tohle bude stát život. Jednoduchý kill znovu pro Team Unity, znovu teda pro Jerkyho. Tady bude pěkně feedlay na svém Blitzcrankovi, přerušena Call of the Forge God. Jerkyho to sice bude stát život, Silk si odnese kill, ale aspoň tím nejspíš zachránil jednou ze svých spoluhráčů. Možná se obětoval, možná to bylo jedno, možná by umřelo stejně a někdo další. Několik každopádně jeden za jednoho je ten trade kill, takhle pro Silka je fajn, hned se mu to pomůže a jak já říkám i v rámci toho, jak se vyvíjí botlane, tak možná teďka úplně ten nejdůležitější hráč na straně týmu Brut. Kdyby měl Kněža šestku, kterou teď získala z Miniona, tak ten face check prohrál nemusel dopadnout úplně dobře, minimálně cleanse. By tam nejspíš hero spálil, 3-0 na Void Grabs, zubáč frčí. Do spodní strany řeky je tam priorita z midlane, je tam priorita z botlane. Brut by měli zamířit pro draka a srovnat v rámci neutrálu. Mm-hmm. To je taková ta klasická výměna, na tom jsme se bavili minulou hru. Brut ještě zkusí u toho ukrást nějakou tu enemy jungle. Zubač už se takhle blíží k levelu 6, Daisy bude připravena. Přibyl nemůže pro draka absolutně, on má teďka v tuhle chvíli 5 campů up. Jo, Přibyl nemá ani důvod, že jo. Právě. Zubač ale zatím jenom takhle okolo toho blue buffu. Silk hledá reset. Zubač ještě zkusí ukradnout Grompa, si to smajtne. Toho smajtneš a počkáš na to blůčko. Čekáš na to blůčko, Přibyl, o něj přijde. Tady úplně už nemá čas a teda začátek pro Zubáče. I přesto, že byl hodně nepovedený v rámci těch dvou gangů a toho jednoho odchytu, který na midu dostal, tak není až tak hrozný, protože to je prostě Ivern a ten má levní itemy, drží se ve hře Deflog. Nedostane by solo váhno od Daisy, když kolikrát jsme viděli Daisy ničit. Já jsem mohl to full AP Iverna z European Masters, kdy týpek vykásil Daisy a dala double kill jenom. Jo, to byla zábava. Deflog stále v ohrožení, pořád tam není ten flash. Tohle by klidně mohlo stačit, dobrý seismic shaft, ale Silka dostává mimo pozici. Byl netrefuje W, rozhodl se neflashnout, aby přenesl. Zajímavý. Tam měl Silk jeden basic attack do toho, aby odpálil tu bombičku. Což by znamenalo resetnutí Rocket Jumpu, ale Silk se tam trošku nechal nokapnout, nebo se v tom ztratil, těžko říct. Byl pod věží. Wow, Wind popne oba svoje summonery, zakřičí top die a teď se nemá kam. Tohle bylo hodně holo, ale OK. Tohle je solo kill, a ty zde pro vlnu. Což... OK. Je to reticky hrozný, protože teďka ty Minoni nemají životy a měli by dostat znovu zapušováno, ne? Nebo měli by umřít. Každopádně další buffer od Silka tady. Ono je to jednoduchý na ten Rocket Jump. Víceméně to funguje podobně jako Ezreal, kdy ty opravdu dostaneš poměrně dost času a když na to klikáš a mlátíš do toho, tak ho použiješ. Ale Vayne teda zapušoval, ta vlna Minionu umřela, ještě vezme jednu vlnu nejspíš a potom se stáhne a zkusí využít těch peněz, co má teďka nad Addisem. Tam je ten drak pro Unity mimochodem. To byl
ten pohyb zubáče, nebo spíš to rozhodnutí hrát na ten bulbav, hrát na toho Grompa, možná i v rámci toho, že prudně věřili v momentální chvíli svému botlane matchupu, nebo té situace, která tam byla nastolená. Díky tomu Unity tady mají fantastický start nejenom na killy, nejenom na ty jednotlivé lane matchupy, ale i na neutrální objektivy. Unity vypadají hrozně dobře. Ninja říkal, že vlastně ta pozice underdoga je až vtipná, že vlastně už toho vyhrál docela dost. Ve Vintru porazili Joesobu, dostali se z druhé ligy, porazili Glor, dostali se do top trojky na event, že pořád to vlastně tak všichni bereme jako náhodu, nebo že pořád, že vlastně Unity nám už dokazují hrozně dlouho, že jsou kvalitním cílem a vzal si, že znovu všem ukáže ještě víc než minulej split a ta top dvojka je jasným cílem pro tým Unity. A zatím vypadají velmi dobře. Vypadají. Ta včerejší hra, nevím, jestli bych hodnotil jako velmi dobře. Ono to bylo dobrý a pak jsi zahodil jednoho barona, který tam byl. Celkově ta hra teda byla hodně zvlášť. A pak už to začalo být crazy. Entertaining, ale zábavná, ale zvláštní lolko, řekl bych, takže od Unity chci vidět opravdu tu schopnost proti týmu, jako je tým Brood, hrát konzistentní lolko. A hrát ho kvalitně, bez nějakých větších chyb, zatím mají správně nakročeno. Tisícovka na jejich stranu je solidní. Takhle začátek. Zubáč to znovu bude zkoušet do botu. Toho se tapuje tam dost, ale kněža má bariéru. Zabiješ takhle rychle Daisy. Aby tě případně neotravovala, nebyla tím čtvrtým hráčem. Jo. Že byl 3-0 v rámci neutrálních objektivů. Tohle je Olaf, který má 6 grabíků a když to není ten nejděsivější split pusher, tak přijde chvíle, kdy Orna může úplně v klidu ignorovat, kdy může loupat pláty, brát věže. Upřímně, kolikrát to není o tom split pushi na ty grabíky, že jo, ta strategie není úplně extra viable ani s klasicky split pushujícími šampiony. A je to spíš o té možnosti hitovat věž, jakmile se k ní dostaneš v rámci nějakého siege společného, že jo. A to je hodně fajn pro Unity, zvlášť i díky tomu, že nemuseli pustit toho draka. Nebudou moc, nebo muset pustit ani toho dalšího draka, i toho si budou moci vzít. A Dis by možná chtěl hledat. No, jen tohle je hodně pozdě. Dobré Ragnarok. A Dis flashuje dopředu, no, nečte, že by tady mohl být přibyl. Redemption bude ještě nepříjemný. A nebo ne? OK, přibyl taktéž flashnul, takže jo, summoner co summoner. A Zubáč se svým Redemptionem teď vykupuje jeho topaře a zachraňuje mu tím život. Jerky musí flashnout. Petr to totiž na něj zkoušel. Jerky nechtěl umřít. Je to Redemption pro Zubáče, jak se správně zmínil, opravdu extrémní value, když najdeš ty efektivní životy. Já opravdu kolikrát to dokážu otočit. Ten fight na tvoji stranu, Vince bude muset stáhnout a kdyby Hades nejspíš měl to poškození v rámci toho knockupu, kdyby našel. A samozřejmě za situace, která ve hře, kdyby nemá svůj Ragnarok. Přerušený recall, mimochodem na topu. Vint půjde pro tu vlnu, ale Hades nemá vůbec žádnou manu, takže Vint ví, že může zůstat. A to je ono, tohle jsou ty grabíci, kdy ty třeba z jednoho playtu dostaneš vlastně ve finále dva a ty věže prostě padají rychleji. Jo, přesně, tohle je ten push, jak se dostaneš k věži. Nějaký jako split pushování a tyhle věci jsou docela jedno. Jakmile se tam prostě kdokoliv dostane hituje, tak ty pláty padají rychleji. Nakonec, co se plátu týče, tak to není až tak žavý, že jo, nejspíš to skončí těmi 4 pláty, co si Unity nabrali, zatímco na druhé straně je to taky 40 plátů. Jo. Takže vyrovnaná situace, ale samozřejmě později, jakmile se budeme bavit o získávání tier 1, získávání tier 2, ve kterých je na sednkách spousta peněz, tak tam už ta hodnota grabíku může být o poznání větší. Peťo trošku na výletě, ale nebude potrestaný. Jerky nenašel úplně příležitost a prostor najít hook. No, Ninja hrozně dlouho nebyl v bázi, on má kal, má ty dva pláty a hrozně dlouho nenakoupil. Kvůli tomu Unity teď úplně nemůžou na tempo podle mě toho draka úplně hrát. Je to hodně špatný rozhodnutí klidně tohle, co teďka sledujeme. A Dis má TP, Vent nikoli. Vent nemůže prešovat tuto plane. Jako Aris by museli ještě do báze, nevíc. Hraš do ty křoví. Deflok se nechal odchytit, OK. Deflok je sám úplně na boku. Kill rychlej pro Peťa, teď to Unity jenom pustí. Dokonce je tady ten teleport. A Dis je připravený, kněža a Jerky se vrací na botlane, oni o něm neví.
Oni o něm neví, Addis. Tady teď může klidně dostat Brut zpátky do hry. Call of the Forge God použitá, Kněža rovnou flashuje dobrý silence od Jerkyho. Kněža to ale otáčet nemůže. Pouze jeden, tady zatím padá. Ale v tom součtu je to drak a dva killy. Mm-hmm, je to hodně fajn. Kill pro Hera, který takhle zase může trošku snižovat tu ztrátu, která mezi ním byla vytvořena, Silk ten mezi ním pushuje midlane na defog. Vin se bere celou běž. To je jedno, ale nejenom. A když bude první, nebo možná Silk, jsou teda pro to hodně... Vin bude rychlejší. Jo. A Silk bude out. O. Jestli přibyl, najde životu. Tohle Kvido. 40 životů, tady už je Redemption Silk, jo, jak ty udekuje venku. Ale za použití dvou flashů, to je drahý. Je to drahý, ale otevřel si midlane. Aha. A máš 1200 pro Tristanu. A jo. Silk je tam, kde si ho chtěl mít. Jo, ale chtěl jsem říct, že se mi to vůbec nelíbilo od Unity, tenhle přístup k drakovi, protože mohli ho prostě pustit a hrát na tu vrchní stranu mapy a hrát pro Red Heralda. Myslím si, že i pro tu midlane, ty bylo podle mě bys šavnul mid. Teď to nemá ultimátku, možná klidně může být potížích, padá hodně rychle, nakonec flashem je out. Tady je popnutý Ragnarok, Vint to rozběhne dopředu, odnese si druhý kill a to je ten Herald. Tohle bude Herald pro Unity, takže nakonec i přesto, že šli hrát tu minulou situaci, tak získávají tenhle neutrální objekt. Hlavně vem si, Kněžův nákup, tam byla bota, rozestavěný botrk a kolik u sebe měl peněz, botrk a komponent, to je, nevím přesně kolik, ale třeba 15-17 To procentně to je ta další věc, o které se bavíme, že ty power spiky tam úplně nebyly v danou chvíli hero, i přesto, že prohrával, tak díky dokončenému itemu byl silnější a Kněža teďka ready a teďka teprve Unity mají hrát. A jestli můj ten teleport byl samozřejmě fantastický, ale to je právě ono, když tvůj top laner nehraje teleport soupeřů v top laner, ano, tak s tím prostě musíš počítat. Rychlá čistka vlny na medu. Budeme čekat na... Myslíš toho Heralda, kterýho budou Unity za chvilku někde vyhodit 2000. To je takovej standard asi v rámci té midgame, na jedné straně silná Tristana. Olaf bude hodně nebezpečný. Vint se do toho dostal, on měl i včera obrovský gold lead na tom TF-ku, ale to je samozřejmě Twisted Fate a úplně se nedařilo potom v určitých momentech tolik pressurovat tu sidelane. Olaf do teamfightu rozhodně silnější. A tohle záleží je vyzadáča. Záleží kolikrát, ale tady si myslím, že může hrát extrémně důležitou roli díky Ragnaroku. Ještě možná líp než Pšibel, který bude hrát tu roli společně s ním, ten tlak směrem na soupeře, ten takhle postupný engage, který kolikrát bude hook, flip, Chains of Corruptions, anebo to, že tě prostě rozebíhají tady tyhle dvě monstrozní keríčka. Vin kupuje už teďka prostor, jo, naskoučený silkem, to není ale nebude úplně moc zraněn. Herald vykásený na midu. Nejspíš bude muset umřít. A Kněža nemá flash. Kněža je tady targetnutý a tohle nebude nut. Kněža má bariéru, ale on to nestíhá. Padá root, hero je najednou na killing spree. Teď by to musel hrát Vint. S Ragnarokem ale bez defloka to úplně nepůjde. Dobrá obrana Rift Heralda, potrestání Kněži a Brut berou velmi důležitý kill. A taky nutná kritika. Unity, co tady vymýšleli na midu? Proč kástili Heralda, když tam nebyli v pěti, když naopak soupeř se tomu midu takhle snažil dostat dohromady? Tohle bylo hodně greedy, hodně zbytečný, tahle chyba je nepříjemná, protože teda Herald je minus, Kněža je minus, zase nějaký peníze, rozdíl mezi oběmi marksmeny je pouze 100 goldů. Protože tam ještě nedávno svítil ten litr, tak opravdu zanedbatelná záležitost. Hodně vyrovnaný, teďka je to opravdu hlavně ta top lane. 1700 pro Vinda, ten se bude blížit za chvíli k druhému itemu. On bude znovu neskutečně silný, ale na dvou. Na dvou už jednoho hráče máme. Je to Silk, který teď vybíhá z báze na body k dispozici. Další Mountain Soul. Je to teda pouze Silk na takhle velkém power spikeu. Unity i Brood teď grupují. Na spodní straně řeky. Kontrolka bude vyčištěná. Ta jedna varda tam zbyde. Už ne, Zubáč má kontrolku taktéž k dispozici. Vint běží se Sterakem a Addis nám tady zůstal. Tohle není úplně tenký Ornn, vzhledem k tomu, že Kněža má botrk a rychlovka pro tým Unity. Tady Addis byl úplně sám. Tady se to maličko zvrtlo.
pro Adise. Jeho druhá smrt. Ne, možná ještě úplně tak hrozná záležitost. Zvlášť, když se ho teďka vezme tier jedničku na topu a Brood. Ti prohrávají o jednoho draka a o 1500 pořád jsou, řekněme, na dosah. A ta kompozice proti ním, ta je extrémně nepříjemná. To jsme už zmiňovali několikrát. Nejsem si úplně jistý, jak to potom budou ono. Hráči schopni bránit. Tady najednou nikdo není u tier dvojky a kněža aha, si ji prostě vezme. Aha. A najednou jsou to skoro 3 litry. Tohle je extrémně offsideový play, který bychom takhle hodnotili za normální situace, ale reálně to tomu tak nebylo, jak jsme mohli sledovat. A zase ta 1200 pro kněžu. Dva itemy. Někdo zaostává je defog, ale ten... My víme, že pro svůj tým hraje více tu support roli. On má i větší farmu, jenom spíš nedostal ani ty pláty. Nedostal pláty, nemá věž, nemá killy. To je jasný. No a Adis, jak zaostává, tak není teďka úplně nejvíc tanky. Ty ornamenty jsou taky něco, co akutně bude potřeba Jerky. Bude takhle navázaný, tohle může být dobrý poškození do Blitzcranka. Jerky má ale když tak svůj flash, ten hnedka použije. Jošina byl i přibyl se svojí ultimátku, která by mohla blokovat ten curtain call od Hera. No a Brood si ten nezískávají, ale získávají flash a získávají poměrně zajímavou pozici. U Barona Peťo bude hledat další engage, tentokrát je to přibyl. To je přibyl, Crashing Guard je ale vykliknutá, najednou se všichni musí nalepit na toho Zina a to stačí. Bylo to velmi rychlý, kněža a Jerky musí kajtit směrem nahoru, deflok, to je připouje. Hulk od kněži trošku štípne. A to je jungler, Brood, co musel, Honzo, to je jungler, který je minus. Půl minuty, ale seš deficitu, musíš to nejspíš zkusit. Jako tým Brood máš i tu Daisy. Nemusíš, deflok ale můžeš. Deflok zapušuje mid lane. Tohle je těžký hra. Daisy je minus, pořád to unity můžou rozběhnout, Vint je hodně silný. Unity mají životy, všichni kromě Jerkyho, tohle není garantovaný Baron. Weavers ho oddělí Adise, ten má svůj unstoppable efekt, ale ten mu život zatím zachrání. Adise je pořád naživu, Peťo to bude zkoušet hrát, Deflok má svůj flash a Unity. Tady denajují Barona, perou jeden kill a ještě zapušou midlane. Nakonec teda přežívá ku podivu Adis a umírá za něj Peťo. Hodně popnutých ultimátek na začátku toho fightu, nebo spíš před tou situací, kdy Brood, ano, získali přibyla velký kill, ale nebyli schopni z toho získat víc za 4v5, očividně hratelná pro tým Unity, když Vent má Ghost, má svůj Ragnaros, tak se to... Ne Ragnaros. Ragnarok, tak se to hrát dá. A 4000 stále. Ještě velká výhoda skrze tu midlane, protože Unity chvilku trvalo. Mm-hmm. Dostat se takhle na mapu 2,5 minuty do dalšího draka. Myslím si, že pokud teď nepřijde úplně nějaký odchyt, tak oba týmy v klidným svědomím můžou ještě čekat. Kněža bych chtěl mít 3 itemy, pak ten Baron bude padat hodně rychle. Jo, ale chtěl bych pochválit ten setup ještě pro Brood, kdy měli dobrou vizi okolo Barona. Vybejtili Unity do toho, aby to dvakrát nebo třikrát facechecknuli a eventuálně za to získali přibyla. Celý tenhle setup byl parádní a myslím si, že to můžou klidně zkoušet znovu takhle hrát směrem na ty odchyty. Upgrade na Infinitu. To je ten první ornament. Je to tak. Ono se to možná takhle nezdá, ale hero je taky zatraceně silný, pokud bude moct dávat damage do defloka nebo kněži. Hero už se i blíží, že jo, na ty breakpointy těch krytů, kdy dáváš hodně zajímavý poškození, co se týče goldů. Tak díky těm ornamentům to ani nebude tak zlý. Pro tým Brood ta schyla 100% bude a pořád máš ty silné stránky, že jo? Máš Peťa, co může hledat engage, Alice, co bude tanky, taky engageuje. Zubače jako svého enchantra a double carry kompozici, double marksmeny, kteří minimálně stíhají tempo svých soupeřů, což je důležitý. Potom je ta otázka, že jo, jak přibyl, jak věd, jak s tím budou schopni zamíchat a samozřejmě co Jerky jeho hooky. Dokáže být tím infaktorem. A tohle je odkryt na zubáče. Ještě flash, ale knockup tam nakonec projde. Jenom flash. Zubáč nestrácí tolik životů. No, hodně se bál. Unity toho, co může následovat. Viděli ten flash a řekli si OK, s tímhle jsme spokojení dál. Nefak nemá TP totiž. To hrát nechceme. Tentokrát se poučili z těch minulých chyb, kdy na TP disadvantage přišli o hráče a přišli o situaci. 35 vteřin. Kam chtějí hrát, protože samozřejmě drak se bude nabízet za těch 30 vteřin, ale Baron se nabízí delší dobu a ta vize
tu tvoří Brut, mají lepší než jejich soupeři. V tomhle opravdu ta práce tohle celku je fantastická. Teďka z toho ještě získat ten fight, získat ty objektivy, vrátit se zpátky do hry. Ty mají na tom trošku lepší pozici, Daisy zničena pro tuhle chvíli. Mě to ohrožuje Silk a Unity můžou hrát jenom toho draka. Ta pozice tam pro ně je, Silk musí vyhodit svoji ultimátku. Tam se eventuálně Jerky dostal na ten melee range a to znamená samozřejmě tu vylepšenou ránu. Na ten. A když máš Silence, tak samozřejmě se pak ten buffer hledá těžko. Deflog na flanku. Bude hledat svoji ultimátku, to odříznutí, no, zastaví Curtainsko. To je hero, který je pryč a je úplně bez ultimátky. Ale ne, úplně na dlouho. Zubáč musí hrát pade na pade. No, ale víme, že Zubáč umí. Do toho úplně jít nechce. Tam ty nepříjemný keříky, Vint už to začíná vybíhat, Chibyl securuje draka a Vint může pokračovat dál, Peťo exploduje. Chain of Corruption nenašla úplně své cíle, ale tohle Unity úplně stačí. Soul Point plus kill k dobru. Tohle je úplná pohoda. Kam se jde? Call of the Forge God. To mě spíš na to disengage. Jako je to potenciálně hratelný, Adis může být tankem a pořád máš ty dvě keríčka, co můžu dávat damage, Adis jde dál. Tam nejsou ultimátky, Chibyl má Crash and Guard. Uskočí do bezpečí a bacha na Jerky. To je jenom Adis, tohle není ten hráč, kterýho si chtěl vytáhnout. Dobrej knockup, Vint tady exploduje, shutdown, jde pro Jera a Deflog. Má zóny, to bude hrozně close, ten Iver, ale už začíná dělat hrozně moc problémů a další shutdown jde pro Silka. To je mega huge. Silk je mega silný, Zubáče má za zády, přestože hero se nechal flipnout, tak ta situace byla dobrá pro Team Brut. A jak jsem říkal, že ta kompozice Unity může být funkční, protože nám bude například Přivol s ultimátkou, Vince s ultimátkou, tak jakmile tihle dva hráči nemají k dispozici, tyhle spely, tak je to naopak na druhou stranu. Brut vědí, Deflog může portit až za 20, Vint nikoli, ten bude muset běžet z báze. Je to Přivol nebo Bast? 4. Obrana Barona, je to zatím bez toho Gina. Vin už je k dispozici. Kněža taky dobíhá. Přivol nemá ulti. Ultimátka za malou chvíli a Přibyl bude hledat ten angle, bude chtít jít do nějakého smite fightu. Netrefený rocket grab. Jerky tady zemře, kupí hrozně málo času. Kněža nemá dostatek damage. To bude Baron. Aby tohle zvládl a Brut získávají Barona. Kněža ještě musí spálit svůj flash, ale Peťo už si na něm půjde smlsnout. Kněža tady umírá a Brut jsou pomalu, ale jistě zpátky ve hře. Momentálně je deficit pouze 5 killčo, ale to se může hodně rychle změnit. Tohle je hra, kdy Brut hrají lépe midgame. Lepší strategie, lepší přístup ke kontrolování těch důležitých míst na mapě. A potom využívání těch jednotlivých situací, tak jak se má. A jsou za to odměnění, i přes to, že začátku prohrávali. V jednu chvíli 4000 gold lead pro Team Unity, tak v tenhle moment Brut jsou na dosah svých soupeřů. Další ornament přichází, tady to zneutralizování té peněžní výhody. Stále Brut nevedou, ale pokud by vzali jednu věž, tak klidně vést můžou. Teďka je pro ně důležitý pohledat si ty draky. Silk je hrozně silný a už je hlavně i na tom scalingu. Adis bude dávat další ornamenty a vlastně v rámci toho finanční hodnoty itemu. To teď na tom Brut dokonce lépe než svý soupeři. Samozřejmě je tam pořád ta hrozba v podobě Mountain Soul, která do Double Marksen kompozice mimochodem je taky velmi. To je pravda. Ale ten damage už začíná být brutální, že jo? Oba dva Marksmeni mají po třech itemech a ten crit, jakož to stát je neuvěřitelný po tom, co a Brut jsou ve vedení. 25 místo 20 a tohle je ta jedna věc, o které jsme mluvili. A to vedení, které jde na stranu týmu Brut a samozřejmě čím silnější máš ty Marksmeny, tím lépe se dokážu vypořádat s tím Olafem, co na tebe nabíhá. Silk s tím štítem, s tím rangem. Je prostě nezastavitelný, padá tier 2. Bez jakýhokoliv vzdoru mezi tím hero a Adis už si brousí zuby na tuhle tier 2, ta je neubranitelná. Peťo dokonce jde in. Peťo je hodně hluboko. Je to tam nebadí. Ještě ten seismic shaft, ale Přibyl dostává obrovský porci poškození. Peťo se ještě k tomu dostane do bezpečí. Na engageovaný je Deflo. Dále Zonia. Ti vůbec nepomůže. Kněža je na to teď s Windem úplně sám. A Brut zrovnají na 1-1. Pokud tady Kněža a Vint nevymyslí zázrak. Tohle by muselo být hodně zázračný, protože Vint nemá ultimátku, Kněža nemá ultimátku. Adis tam bude stát a bude tanky a věž padá, Vint musí ještě flechnout pryč. Brut musí zvládnout. A máme mezi celky srovnáno. Brut
ty berou své první vítězství. No, ještě i ty dva zbývající kila GG Wellplay. 30 minut. Zas a znovu, a tentokrát jsou to Bruťáci, kteří po včerejším těžkým zápase proti týmu Entropic ukazují své síly v té midgame, kdy opravdu yep. si myslím, že byli extrémně funkční na tým, co spolu nehraje úplně dlouho, tak se mně mega líbili, ukázali tam mnohem větší sílu než tým Unity a vyhrál na základě toho a Unity předvedli spoustu dobrýho, to se jim musí nechat, ale nestačili na to tempo, co byl nastavený v té midgame. Hodně agresivní draft ze strany Unity, kdy vlastně včera jsme od nich dostali brutálně moc utility. Dneska zase brutálně moc poškození, tady to byli Brut, kteří vsadili na ten scaling, vsadili na tu trošku pomalejší hru, drželi to plus minus nejhůř na 4000, což je hratelný, hráli výborný fight kolem Barona několikrát, ty jsi to i zmiňoval, že se tam podařilo odchytit Přibyla v tom jednom koridoru a tam Brut pořád tlačili tu vizi a dokázali té pozice velmi dobře využít. Jo, myslím si, že Brut dneska byli výrazně lepší na makro než Team Unity a že tady ukázali i vyspělost těch některých hráčů a dohromady to prostě dávalo smysl. Unity se mě pořád líbí, myslím si, že tenhle celek má ty očekávané slabiny po ztrátě CPMa, ale právě o tom to bude pro Unity, aby se obešli bez svého velmi zkušeného top lanera, zakomponovali Vinda do téhle nové sestavy a získali ty zkušenosti a to přijde s postupem času. Jo, pojďme do krátké pauzy, hru si ještě rozebereme rovnou po highlightech.